Tak kde byl? Miky. Jdem tam. Ať tam jsou my. Ale Palískovi to moc sluší. Moc sluší. Udělej nějakou pózu, Palí. Tak. Schod na nějaký strom na zemi. Ano. Trošku... Ano, Páťa nám jde zavolat. Ťuk, ťuk. Tak to je nechutný. Kde je Palisandr? Ozval se ti tam někdo, Páťo? Jestli se ti tam někdo ozval? Asi nejsou doma. To jo, no. Hele, tak vám vysvětlila Karol, jak je to s historií chatky. To je dobrý, ne? My jsme čekali nějaký mrtvoly. A oni jsou tady děti, vy. Kdo ví, co v tom je? Taky mrtví děti. Pali si hrabe hrob, nebo? Tak jenom dál. Teďka ne. On teď klekne. Jo, že by udělal nějakou pózu? No, dej vám větší. To natáčíš? Jo. Tak byste aspoň budeme cvalinka. Cvalinkat, prej. Hele, a tady jste šli, tudy má. To je krásná cesta. Mohli jako aspoň ilustračně tadyhle to vycválat nahoru a prej ne. Tady? Bude tam to v kanálu. Aha. Ale jako je to hezká cesta tady odsud. Tak Dežaví, Nikča, Ale podruj jsem mu udržela. Solenísek a Palísek. On teď by bylo úplně stejný. Ale já měla to, že bych to udělala, tak pak to mohlo být jako nějaký. No, na to bude ono. Tak já vidím Matěje. Jo? Jdem, no běžte. Tak aspoň víš, jak na něj, ne? Nebo můžeš radit Janí? Já vím, že už ne. Ne. To jsem dvakrát. Mamo, Jo, máme jít napřed, jo. Tak já to tam stopnu. jdeme rovně. Tak tam takhle nestůj. Jedem, Moni! Neříkej mu to! Neříkej mu to. No. Já ještě natáčím mezi stromama. No zlatý nechci foťák, první dvě fotky. Konec.